Dobrý den, mladí muži. Můžu vás chvilku vyrušit do našeho pořadu Nikdo není dokonalý? Pár otázek, že bych vám položil, mladí muži. No. Prosím, odpovídejte na hlas, aby kamera zachytila. Co je to papežská stolice? To? Papírská stolice. Papežská. Papežská stolice. Pojď sem, prý řekni mi, co je papežská stolice. Co je papežská stolice? A na kameru to. Ty kakanice z papeže. Dovolte mi, abych vám položil pár otázek. Co je to papežská stolice? No. Tak bude to ve Vakytáni. Aha, Nevím, to je pravda. A co to bude? Nějaká koruny nebo já nevím. nějaký to jabko. Jaký to je? Nějaká To je to, kdy dáváme tam papíry? To může být něco, co na, Já bych na řekl- čem papež sedí? No, židle pro papeže. Jo, jo. Židle. Židle. Tak, Aničko. Co je to papežská stolice? Trůn nějaký asi. Trůn. Papežská stolice? No. No, tak je to... Jak bych to řekl? Rozhodně to není stolice jako vykáknutá stolice, ale je to něco na papežském dvoře, jakoby byl někdo pozván na papežskou stolici, tak nebyl pozván jako na něco hnědýho, jo. Tak, co je to papežská stolice? Papežská stolice, to je takový křeslo, na kterém ten papež Nahlas. sedí. Nahlas musíš, víš? A v tom křesle je taková díra a když ten papež má nějakou potřebu, tak si ho otevře. Jo. Nebo to, co je to cizrna? Cizrna. Nějaký cizinec? Nevím. Nevím. Cizerna? Nevím. Nevíte. Cizrna je obilovina. Cizrna. Nejsou to nějaké luštěniny. Ano, správně. To je vlastně něco jak hrášek, fazole. Dává se to do Jo, polévky. správně, luštěnina, ano. Často se mění voda v plovoucí podlaze. Jednou týdně. Jednou týdně. Výborně. Dvakrát za den? Dvakrát za den. Jak často se mění voda v plovoucí podlaze? Jednou, dvakrát za den. Tak až přestane tam být voda. Až tam přestane. Jak často se mění voda v plovoucí podlaze? Nahlas. Nikdy. Což první, kdo to věděl? Nikdy? Tam není voda. A volcí voda. Tam žádná není. Jsi mějí sama, ne? Jsem něj sama. Jakou řečí se mluví v Rakousku? Německy. Výborně. V Rakousku? V Rakousku. Německý? Výborně. Rakousky, no. Mhm. Ano. Nevím, rusky. Ruština. Rakousky. Rakousky? Ne. Rakousky ne. A taky já. Německy. Páněl vylez na Eiffelovu věž. Ne, Ne. Proč ne? protože Eiffelova věž je ve Francii. Správně. Ne. Proč ne? Já nevím. Nevíš. Ve Francii. hm? A proč ne? Nevím. Na Eiffelovku Tak nemůže to nevím. dolézt nikdo. Dobře, já nemyslím zvenku, ale po schodech. Jo. Asi jo, no. Asi jo. Ne. Jo. Tak jo nebo ne? Ne. A proč ne? Nebydlí tam. Nebydlí tam? A když tam přijede třeba na návštěvu? Španěl. Tak tam je hodně národnostních osob, takže určitě. Ne, když je ve Španělsku, protože Eiffelová věž je v Paříži. Ne, A proč ne? Protože Eiffelovka není v Španělsku. To je to ťava. Ťava. Velbloud. To je nějaký Vietnamec.
Ťava? Ťava. Velbloud. Ťava. Větnamec. Ťava. Ťava. To je něco, když někdo seče trávu. Číňan. Jo, počkej, nebo... Číňan, dobře. Jaký Číňan? Ťava. Tak Japonec nějaký. Proč je v noci tma? Protože tma. Protože nesvítí slunko. Proč je v noci tma? Protože nevidíme slunce. Protože je to určený. Protože není světla. Ne, protože slunce, teda země se otáčí kolem slunce, tím se střídá noc a den. Je to kuří oko. Kuřecí oko. Kuřecí oko. Kuří oko. Oko kuřec. Ne, to ne. To by nějaká ta nemoc, nějaký ty boláky, nebo nějak, já nevím, nějaký ty znamínka. Kuří oko je oko od kuřete. Kuří oko? To je třeba... taková ta... Ne. Je to na těle Mhm. a je to jako by něco... Znamínko nebo něco takový, že se to musí dát prý. Mhm. Jo, tak to je na ponožce. Ne, to je na noze, na noze. Něco na noze. Kuří oko, to je... No, Jak by se to řeklo? něco jak... Prostě na noze Něco jak takový... puchejř, Něco nebo- jak puchejř na noze. Třeba. Kuří oko. To je Oko od kuřete. to je takový to na noze, takový to něco jak vřet nebo takový. Co je kuří oko? Kuří oko je oko na kuřetí, anebo je to oko na palci u nohy. Kuřetí možná bude kuřecí, ne? Bez paní Kadronoškové. Ježiši. Jonathan. Správně. Jerry. Jerry. Cože? Jsem to věděla. Tak to nevím vůbec. Nevím. Maxi Fespí. Jonathan. Výborně. Žovka? Ne. Puntě? Ne. Že by to byl Jonathan. Jak se jmenoval pes paní Kadrnoškové? Jonathan! A po... Jonathan! Čulda. A poslední otázka. Co pije kráva? Mlíko. Mlíko? Ne, vodu.